Dobrý den. Pro ty, kteří mě neznají, já jsem Martin Minařík a přijel jsem k vám z malebné obce Proboštov, nedaleko Mostecké uhelné pánve. Já vám budu vyprávět příběh o tom, jak mne reklama krutě oklamala. Já jsem před nějakou dobou chodil s dívkou, která ještě byla pod zákonem. Jmenovala se Tereza a bylo jí 13. Já to neříkám, abych se vytahoval, ale Tereska vždycky říkala, že s tím musíme počkat. Jakože nemůžeme hned. A já jsem našel výrobek, který měl tento problém vyřešit. Reklama říkala, můžem hned. Ty bystřejší z vás už asi tuší, v čem byl problém. Jenom ještě dovolte takovou malou odbočku. Druhý slogan firmy, můžem hned, ten je pravdivý na druhou stranu. Já jsem pro ilustraci připravil své fotografie. První je před použitím daného přípravku a poté po použití klaviny. Myslím, že ten rozdíl je patrný. Ale zpět tedy k tomu samotnému sloganu můžem hned. Tak nejenom, že jsme nemohli hned, protože Teresky matka přišla do pokoje, já jsem ani nemohl ten celý rok potom, který jsem strávil na pankráci. Takže bych chtěl říct, že jsem reklamou na klavin byl oklamán a reklama ve mně vyvolala mylnou představu, že díky jejímu výrobku mohu okamžitě zažít sexuální styk bez jakýchkoliv prodlev. A tím tedy firma realizovala nezasloužený zisk a já jsem tím přišel k újmě. Takže bych chtěl se obrátit na soukromoprávní soud a dostat nějakou odškodnění.